Takže zdravím všechny, tady je Pobiron a vítám vás u třetího dílu mého dohrávání GTA San Andreas definitivní edice na 100%. A v tomto díle mě čeká dokončení všech zbylých řidičských škol, konkrétně půjde o motorkářskou a lodní školu. A samozřejmě stejně jako to bylo s pilotní školou i s autoškolou, tak i nyní se pokusím všechny zkoušky zandat na zlatou medaili, to je na 100%. A jsem docela zvědavý, no přece jen tady ty školy nemám zas až tolik zmáknutý, přece jen příběhově nejste vůbec nuceni tyto autoškoly nebo řidičské školy dělat. Takže uvidíme, no třeba zjistím, že to je vlastně úplně primitivní. Jo, takže první zkouška tady v motorkářské škole je, ano, samozřejmě zatočit se tady dokola, vytvořit takový krásný kroužek tady s motorkou, takže uvidíme, to by mělo být snad easy. S tím, že teda, ano. A už se můžeme začít točit, ano, třeba držet nejdřív mezeník, potom do toho hnedka dvojitý Včko. A vím, co to takhle držíte, tak se otáčet, ano, pomocí Ačka nebo Dčka. A vydá, hnedka na první dobrou jsme to dali na 100%, tak se mi to líbí. Takže, co tu máme dále? 180, to bude, hádám, že teďka dojedeme, jakože ano, tady ke kužilům, potom to obět, samozřejmě do žádného nenabourat a potom se zase vrátit zpět, takže to by taky mohlo být relativně jednoduché. Opět to chce teda pracovat s tou ruční brzdou, no. Dobrý, tady jako nejsme vzezadu nějak omezení. Takže to hlavně chce potom, ježíš, počkej, počkej. Final position je, overall score vlastně, jo, takže 98%, no skoro, skoro. Na první dobu jsme to vám dali fakt perfektně. Ale chce to ještě líp a ježíš, já jsem teďka automaticky zapl další zkoušku, ani jsem nevěděl, co jsem měl dělat. Počkej, takže exit, ano, nesmím dávat continue, že jo. Takže ještě to dokončíme těch 180 stupňů. No, nevím, no, tak všem mohl být problém. No, tady to prostě jednoznačně chce takhle otočit, že jo, pomocí ruční brzdy. A potom asi to tam chce nějak líp zaparkovat. No, teď se to taky moc. Ježíš, a já jsem zase dal continue, ale jo, ale tentokrát to bylo správně, dobrý. Nevím, nevím, no, jakože bych tady jako takhle zkusíme teďka to jiným způsobem se tam přetočit a potom. 95, no tak asi úplně ne. Nevím, no, jako aby to bylo přesně eňoňo. No teďka si myslím, že to určitě ne, že tohle to asi bylo moc dlouhý. Ale určitě to bude nějak v tom, že aha, tak teďka jsme to dali na 100% a teďka zrovna jsem z toho neměl moc dobrý pocit, no tak pohoda, takže continue, jo, a akorát teďka exit. No, přitom teďka jako jsem si říkal, že jsem tam až moc dlouho brzdil, no, nebo jako dělal tohleto. A že jsem jako to měl udělat jako rychleji a potom i ten konec jsem měl takový špatný pocit a přitom vidíte na 100%, takže. Takže teda teďka the wheelie, jo. Takže budeme muset jakoby se dostat na zadní kolo a chvilku na něm jet, chápu to správně. Takže to by snad neměl být jakože žádný problém, no. Akorát, aha. OK, tak to problém trošku je. Dobrý, nesmíme to zase moc to, moc přehnat, jo. Chce to asi jenom takhle, jako jenom takhle prdnout, no. A potom samozřejmě musíme ještě dojet úplně do cíle, abychom tam nezbořili kužel, no, takže, no, takhle, no, dobrý, dobrý, oh, škoda, škoda, tak tohle to je těžší, než jsem myslel, takže, počkej, počkej, možná to chce, no, hele, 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 tak toto, ale, sakra, chce to nějak rozumně vymyslet, já si myslím, že to prostě dělám, že to pojímám špatně, no, jestli to buď přejedu, nebo to nedojedu, no, takže, nevím, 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 co teď, teďka, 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 o, na 100%, no tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. Takže co tu máme dále? Jo, vyskočit a zabrzdit. Jo, tady pomocí Sanchezky, tak to by, tohle by mělo být opravdu easy, jo. Prostě jenom najet na rampu. No, potom nějak jako se vyrovnat. A dojet. A 96, aha, dobrý, tak možná ten konec, akorát jsme nedali úplně perfektně. Ale, aha, teďka jsme zase, počkej, ale teďka to bude naopak a... Jo, teďka to je stopí, teďka to není bílý, jo, počkej, tak zpátky, zpátky, já chci ještě tam tu zkoušku dát na zlato. Potom se zaměřím na to, jak se dělá tam to, takže... Pojďte, to mi netvrďte, že bude s tím nějaký problém. No, no, prostě si takhle skočíme a dojet to a na 100%, no vidíte, takže continue. Jo, zase F-ko, tak. Teďka teda, jak to je s tím stopí, tam je to trošičku složitější, tam jakoby se musí zkombinovat jako ty dvě klávesy, že jo. Jakože lean forward using šipka nahoru a ježiš, co se to tady teďka nahodilo za světelný efekty, ty jo. A potom nějak S-ko, jo.
Dobrý, no tak zkusíme to, zkusíme to. No, no, no. Ty jo, dobrý, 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 ale ježíš, čas utíká, utíká, ale Ježíšmarja, tak to bylo tak divný. Já jsem tak najel na tu přední kolo, že jo, snažil jsem se na něm nějak udržet. Říkal jsem si, ty i ten čas mi vyprší a že to bude prostě úplná bída, že to bylo takový divný. A já jsem to dal na 100%, no to mi netvrďte. No, prostě to chci nějak zkombinovat tu šipku nahoru a esko, no nebo jako musíte, že jo, držet dvojitý Včko, abyste jeli furt dopředu, ale to esko tam jako vlastně jenom ťuknete, abyste jakoby prudce zabrzdil a tím vás tady jakoby dostane za pomocí ještě té šipky nahoru na to přední kolo, chápeme se, takže tak, takže dáme Fko. Tak, ano, máme teda zatím všechno na zlato a teďka to bude stíst kombinovat jakože vyskočit a potom ještě stopí, jo. Ježišmarja, no tak tohle bude už docela těžký, si myslím. Jako zkombinovat tady ty dvě věci naraz, no. No, dokonce jsme to teďka i dali. Ale, a vlastně jsme to teďka celý splnili a to byla jako nejtěžší zkouška, jak chcete říct. A to jsme splnili teda na první dobrou, ale nebylo to úplně enjoyňo. A tady se teďka taky začnou spawnovat nějaký special motorky. Kromě tady freewayky by se tam potom možná ještě mělo spawnovat třeba FCR a energiečko, pokud si to dobře pamatuju, ale možná, že si to pamatuju špatně. Jo, tak tohle chci určitě dát jako líp, no to samozřejmě se mi úplně nepovedlo. Nevím, no, jak to správně zkombinovat, aby to teda bylo eňoňo. No, zkusíme takhle, no a teďka jsem to přejel. Ježiš, jak tam ještě spadl. Ale jako, myslím, že teďka to bylo docela na dobrý cestě. No. No, nesmím to až do toho kuželu, no. Ježíš, počkej, tak. No tady to fakt musíte jako, tady se to blbě vysvětluje, tady prostě musíte ty klávesy nějak rozumně zkombinovat a no, teďka, tyjo, jsem to dal na 95%, no vidíte. Tak, no, najet, tak. Teďka, no, ne, 93, sakra. Ale to půjde, vám říkám, to nebude nic hroznýho, no, tak. No do té stopy se dostanete docela snadno. Ale chci to tam prostě tak nějak jako rozumně zabořit do toho konce, že jo. No, nesmíte to přepálit. Ty, ale 99 už jsem teďka dal, mi chcete říct, jo. Ty jo, tak. Pojďte, pojďte, pojď. To dáme, no, ale to dojetí, no, já to vždycky trochu přepálím. Musím si na to dát víc pozor, ty jo. No, prostě. No. No, no, no. A je to tam, 100%, tak se mi to líbí. Takže, continue. A ono se vlastně bude opakovat, no. Takže teda jenom si to zrekapitulujeme, takže zlato, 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 zlato a zlato. A už zase jedeme od začátku, takže exit a ano, máme splněno všechno na zlato. A už to tady máme, všechny tři motorky, takže měl jsem pravdu, tohle je FCR, že jo, a tohle je energie 500, takže perfektní. Ale já si samozřejmě vezmu energie 500 radši. Takže teda, dobrý, takže to jsme teda zandali motorkářskou školu, bylo to docela easy. A teďka tu lodní ještě, jo. Tak uvidíme, třeba i ta lodní bude easy. A tohle video bude úplně rekordně krátký. Ale přesně o tom bude tady ta série, že některé ty aktivity prostě sfouknu hrozně rychle a některé zase budou trvat strašně dlouho, no. Ano, už se nacházíme v Bayside, mém oblíbeném malém městečku. Ono taky je speciální, toto městečko, ve dvou ohledech. Jednak v tom, že se zde nachází tato unikátní zbraň. Schválně, ano, vidíte. Taky je zajímavost taková, že když sem naletíte jakože na začátku hry samotný, kdy ještě máte jako zamčený Las Venturas a San Fierro, tak ono když prostě letíte podél toho moře, jako já vám tu ukážu tu trasu, jo, když letíte od letiště Los Santos, odsuď, poletíte jakoby, ano, takhle podél, a tady potom proletíte to přesně mezi, jako podél tady z té jako vody, a doletíte až semka, tak nezískáte vůbec žádný hvězdičky hledanosti, jo? Takže prostě se sem v podstatě můžete podívat už na začátku hry, když máte zamknutý celý zbytek mapy, jo? Takže taková zajímavost. No a my už teda se můžeme pustit na lodní školu, takže uvidíme, no, jak to teda bude fungovat. Každopádně hádám, že to asi bude teda jen se rozjet a dojet do cíle, no, a nějak to tam jakože hlavně ubrzdit na konci. Aby to bylo eňoňo. No. A teda teďka už to jako zabrzdit. A Počkej. Tady není jakože počkej, tady je jako jenom čas, jo. A, ale jako medaile je zlatá, že jo. Takže jo, budeme to usuzovat podle té medaile, jak to děláme správně. Takže teda teďka už jo, budeme tady projíždět
několika těma bojkama, že jo, tak se to nazývá. A zkrátka dobře zdolat nějakou určitou trasu, no. Takže uvidíme. To by jako furt mělo být jako relativně easy. Oni jako všechny ty lodní zkoušky budou snad relativně easy. Tam jediné, co bude náročné, občas to třeba dát jako vyloženě na zlatou medaili, ale jinak jako samotné splnění, myslím si, že nebude žádný problém, no. No, takže zatím teda, jo, projíždíme furt dál, hlavně to asi chce do žádnou z těch bojek nezavadit. To by asi nám trochu zkazilo naše skóre. A další věc, která se zohledňuje, je ten čas, no, takže uvidíme, no. A tohle už je konec? Hádám, že jo. A jo, zase vidím zlatou medaili, takže já ani nevím, jestli jako je tady vůbec jako k dispozici bronzová, stříbrná, nebo jestli se prostě zlatá medaile vždycky dostane jenom za splnění, ale nevím, zatím to jako působí dost jednoduše. Takže teda, dá se, že tady to asi bude další, jako, dá se říct v podstatě takový závod. Jo, teďka dokončit to pod 2 minuty s tady tím člunem, zase projíždět těma bojkama, no, takže řekl bych, že přeskočíme tutoriál, tak správní rebelové, a jde se teda na věc, takže zase hlavně co nejrychleji a nebourat do bojek. No a asi nic zajímavého, prostě jenom teda projíždět si. Ježíš, tady bacha na tohodle, nějaký ty random lodi, kteří tady spavnujou. Aby nám ještě to nepoškodili. Jinak teda v mezičase si samozřejmě udělám reklamu, nezapomeňte navštívit můj Discord, odkaz máte v popisku, můžete se mě tam zeptat nebo mi navrhnout nějaké nápady na to, co bych měl natáčet. Takže teda, dobrý. Ano, teďka mi, jo, teďka tam zrovna projíždí týpek, ale naštěstí, než tam dojedem, tak už bude fuč, no, já už jsem si říkal, že mi to tady bude blokovat. A teda teďka, ano, teďka se nenechme zmást, teďme tudy doprava. Myslím, že teda máme to dokončit do 2 minut, že jo. A my jsme to teďka dokončili pod minutu 15. A zase tam máme zlatou medaili, jo, tak dá se, že všechno v pohodě. Jo, teďka budeme řídit teda Vortex. Vortexem, jako Vortex se ovládá trošku hůř, ale já teda, jo, vlastně tady to nebude jenom závod, jenom projíždění jako checkpointama, tady asi budeme muset jump over 55 metrů, takže budeme muset nějak pořádně rozjet a potom jakoby, hele, schválně počkáme si, jo, až tam najede, tam bude skokánek, no jasný, a potom jako doplachtit nějak jako daleko a potom, jo, nějak přistát, dobrý, takže to snad půjde, že jo, takže už jedem. Jo, času máme 45 vteřin, to myslím si, že krásně stihnem. Ale ježíš, tady zase loď to musí blokovat, no úchvatný. No, takže uvidíme. No, teďka zkusíme, no, ještě furt se nám to počítá, že dobrý. Tak, a teďka už se nám to počítá, že jsme dokončili, a jump distance 79 a měli jsme dát 55, takže zase máme asi, zase to vypadá na zlato, že jo, jak taky jinak. A co tohle? Ježíš, tyjo, to bylo zajímavé, jak vyjel z toho písku, tyjo. Ten vortex byl nějaký zakopaný v písku a teďka tam, jak z toho vyjel, to bylo pěkný. No a teda finish under 3 minuty, jo, takže zase asi předpokládám, nebude žádný problém, zase prostě jenom projíždění bojkama, takže ano, jsem rád, že tentokrát jsme nebyli zaseklí v písku, ale že nás to hodilo na, takže jsem jedině rád. Tak, dobrý. No, taková pohodička. Si říkám, že mohli to vymyslet i trošku zajímavěji, že tam mohli dát třeba jako navíc míst, nějaký ty trasy, že jo. Nemuselo to být jenom tady jako poblíž. Jo, a vlastně na tohle si musíme dát bacha, jo. On ten vortex se dá i na té vodě docela jako snadno převrátit, takže bacha hlavně na ty skokánky. Ať jakoby to nepřevrátíme. To je přesně jediná věc, na kterou si musíte dát v podstatě pozor. Aby ty vaše dopady jako byly normální, aby prostě vás to nepřekulovalo. No, teďka to zase bude chtít dopadnout, no, takhle přesně. No, ale zrovna tady ten závod už asi myslím si, že bude finální. A je to zrovna tady pod tím mostem, to je docela hezký. No, takže tak. Dobrý, ježíš, bacha, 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 nenajet. Ono by to asi nevadilo, že ho s vortexem najet na chvilku na pevninu, ale akorát bychom si to poškrábali, já bych pokud možno to zadal bez poškození, možná se to trošičku bude zohledňovat potom. Jo, tady ty rackové tady nějak řvou. Nějaké zajímavé zvukové efekty.
A bylo to jenom u té lodi, ok, teď tady se popo... Ne, počkej, tak už je zase slyším. Racky. Tak, dobrý. Teďka to bylo takový zvláštní, no, ale... V pohodě. Tak. No, třeba teďka zase se bude muset jako... Víc natočit, abychom to jako správně projeli, tak. Jo, teďka se nenechme zmást, teďka musíme jít doprava. Po těchto bojkách. No. Jako tady to už bude určitě finální, protože to je strašně dlouhý. A máme to teda dát pod 3 minuty, jo, mi chcete říct. A máme zatím minuta 54, ale řekl bych, že pomalu jistě teďka už asi pojedeme jakoby směrem zpátky, že jo. Tak koukám. Aha, tak moment, tak tohle už je konce finish a tady za 2 minuty, damage penalty žádná, ano. Damage penalty přesně tam je, takže kdybychom nabourali, tak bychom si to přece mohli zkazit. Takže se všechno na zlato na první dobrou, mi chcete říct, jo. Schválně, jo. No jasný, boat school, passet a ano, gratulujeme, splnil jste všechny zkoušky lodní školy. Jenom si to ještě pro jistotu projedem, takže ano, všechno zatím na zlato. A je to tak, takže opravdu zandali jsme to všechno na zlatou medaili, úplně na první dobrou. Jenom se tady pokochejme, co to tady máme. Jo, to taky je specialita, že jo, tady. Tady to je člun, který je za zlatý medaile, myslím. Tam to je asi za bronz a tohle to bude za stříbro, když tak mě opravte, ale myslím si, že to tak je, takže přesně tady to by odpovídalo, jakože tady ten nejrychlejší člun bude za zlato. Dobrý, no, takže pro tohle video je to všechno, já vím, je to opravdu krátké. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě budu rád za každý like, za každý odběr, za každé sdílení. No a tedy prozatím čau!